Dnes si řekneme o dvou zásadních problémech, s kterými se potýká dnes a denně Velká Británie a v médiích o těchto věcích moc neuslyšíš. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnar a ty teď sleduješ Hurá do světa.cz. Zásadním problémem číslo 1 je nízká nezaměstnanost. Ve Velké Británii je to kolem 4,5%. A řetězce, které se zabývají podnikáním v gastronomii nebo kavárenské řetězce, jako je Pret a Manger nebo Domino's Pizza, mají velký problém zaměstnávat místní lidi, místní obyvatele, Brity. Většina jejich zaměstnanců totiž pochází ze zemí Evropské unie anebo ještě mimo Evropskou unii. A tyhle podniky velké, které zaměstnávají tisíce lidí, volají potom, ať Británie se okamžitě vyjádří, ať britská vláda se okamžitě vyjádří, co se bude dít s lidma po vystoupení Británie z Evropské unie, takzvaně po Brexitu. Dnes a denně můžeš ve Velké Británii vidět zprávy, ať je vydá vláda, finanční podniky, velké i menší firmy, podnikatelé, když mluví v televizi nebo píšou do novin. Sílí tam tlaky na to, aby se vyhlásilo druhé referendum a Velká Británie nevystoupila z Evropské unie a aby se vyměnila vláda Terezy Mayové, která v tuto chvíli není příliš obratná ve vyjednávání s Evropskou unii. Ukazuje se, že ekonomika britská je na tom hůř a hůř, protože hrozí vystoupení z Evropské unie a mezinárodní firmy hrozí, že propustí zaměstnance a budou se stěhovat na kontinent, do Evropské unie. A Británii by to strašně poškodilo. Ekonomika by šla dolů, britská libra by slábla víc a víc a legislativa by v zemi přibývala, protože kdyby Británie chtěla obchodovat s Evropskou unii, tak by stejně musela dodržovat pravidla Evropské unie. Takže ani administrativa by se nesnížila a byrokracie. Naopak, byla by ještě horší. A přišlo by desítky tisíc, neli stovky tisíc o své zaměstnání. To je věc, kterou v českých médiích moc neuslyšíš, protože v České republice sílí tlaky na to, aby Česká republika taky vyhlásila svoje referendum o vystoupení z Evropské unie. A když to sleduju, tak vidím, že Velkou Británii to opravdu poškozuje a to ještě nevystoupili. Nedokážu si představit, jak by to dopadlo u nás, ale tím jsem se v tomhle videu nechtěl vůbec zabývat Českou republikou a Evropskou unii. Proto kdokoliv, kdo k nám přijede přes Hurá do světa pracovat do Velké Británie, během několika dnů začíná pracovat. Stačí jenom ukázat, že člověk má zájem pracovat a má angličtinu na lepší než pouze začátečnické úrovni a začne pracovat docela rychle. Druhým obrovským tématem číslo 2 ve Velké Británii je vyjednávání mezi Velkou Británií a Evropskou unii. Sílí tlaky, aby bylo vyhlášeno možná i druhé referendum o vystoupení Británie z Evropské unie. Jeden z nejčastějších dotazů, který dostávám na e-mail nebo telefonicky, se týká toho, jestli můžeme my Češi stále jet do Velké Británie a legálně tam pracovat. Jednoduchá a krátká odpověď je ano, můžeme, úplně jednoduše jako předtím. Delší odpověď je, že česká média celou problematiku staví do role, že už se v Británii moc nedá, že Britové jsou proti cizincům, jsou proti nám a uzavírají svoje hranice, ale tohle není pravda. Pravý opak. Britové jsou si moc vědomí toho, že potřebují každého, kdo tam chce jet, žít a pracovat a pochází z Evropské unie. Když se dneska vezmeš a odjedeš do Británie žít a pracovat, vyřídíš si National Insurance Number úplně bez problému jako před rokem, před referendem. Práci najdeš stejně jednoduše. Potřebuješ pouze občanku nebo pas k tomu, aby ses dostal do Velké Británie. A nebo řidičský průkaz jenom. Najdeš si tam ubytování stejně jako předtím. Máš stejné práva a povinnosti jako předtím. Takže na těchto věcech se vůbec nic nezměnilo. My obyčejní lidi, já nebo ty, jednoduše můžeme zbalit kufry a odjet. Na tom se vůbec nic nezměnilo. Díky za sledování tohoto videa a těším se na tebe příští týden. Ahoj.